Kuci, to nevypadá jako 80 tisíc toho motorového prostoru. To je auto snů, kuci tohle. Dobré, poslední dobou, čím dál těžší vůbec jako pustit jenom rádio v autě. Hezký dobrý ráno, takže jsem sám v autě. Přijeli jsme na auto se podívat na černou A6, mě ta firma byla povědomá, možná ji poznáte. Náš díl se jmenoval Chtějí 50 euro za projížku, tak jsem zavěděl, jestli se něco změnilo. Byla tady kdysi prodejkyně, která chtěla 50 euro za projetí. Já jsem poslal kluky, jeden z nich mluví trošku německy, mám tady sebou Martina a mám tady mýho Libora. Tak se mi poslal, ať se tím vemou klíče od auta, ať se na to jdou podívat. A sám se na to zavěděl, tak se mě tady nepoznají, já se radši vemu brejle. Protože tenkrát jsme měli velkou sledovanost i toho videa, tak nevím, jestli rabíli jsou naštvaný, protože my jsme naštvaný tenkrát na ně byli, že tady chtěli 50 euro za prohlídku. Já jsem tady něco řešil s telefonu, protože doma furt se něco řeší, něco furt se musí dořešovat, tak jsem tady dostal sám, takže začíná trošku netradičně to video. Tak, doufám, že už kluci mají klíče od toho. Kluci, máte klíče od toho auta? Dobrý, jdeme na to. Co říkáš? Já neslyším. Je to zablitý ze spoda. Musíš mluvit nahlas, to je jako když jsme v divadle. Jako když ochotničíme, kluci. Tak. Cože? A kde jsou velký úniky voleje? Tady na straně vepředu a teče to už krytem a šalem. Tak si to nastartujeme rovnou. Kluci, pojďme tedy nastartovat, poslechneme si to. Je to normální čtyřválec, takže by to nemělo být nějaký komplikovaný motor. Ty Včka někdy, ty šestiválce na to trpějí. Já i cítím možná naftu, Libore. Zatím mi nepřijde, uvidíme, až se ohřeje, on to bude cítit víc. Když se trošičku ohřeje, tak se začne vypařovat. Teď jo. Tady máme odčuzený taky sání, prasání, tady máme odčuzený taky kolem kurva. Tak jsou všechny auta vypadá jako povodník teď v Čechách. Teda v Německu, jak tady hodně prošlo, všude zatekla voda. A kde máme tu vodu, Martine? Kde máme volej? Tady z hluku všude. Tady to máš masný na vědě. Pokáž? Tady všude, máš masný. Pokáž? To je ale starý. To není nic čerstvý. Kolik to má, ne? To 88 tisíc. Mně se pojde na to auto, na mě zatím působí dobře. Martinovi se nelíbí, pojďme se na to. Ty pá, Libore, ona je dost snížená, co? Je nízká, no. Co? Je dole, no. A mě zatím to auto se jako docela líbí celkem, co? Já jsem ještě nekoukal vůbec takhle na optiku, jedu ty brzdy a... Jdu jako by ten základ, tak. A odkud tyče, volej? Pod motoru? Jo, jsem tu tyče. Ty mají hever, ne? Tak si dám se na hever vodní. Co ti říkal? Vemte si klíče, nastartujte si to, ale nikam nejezděte. My jsme tady točili, oni chtějí 50 euro za projížku tady, já jsem nevěděl, jestli jsou to oni. A kdo to byl, chlap, jo? Ten měli ženskou předtím. Libor je nervózní z úniku voleje, teda Martin taky. Hele, a začínám i cítit naftu trošku. Libor, můžu tu ještě? Ty má silnější, to je zaplat. No ale kde jí máme tu druhou silnější, já taky nemůžu najít. Tam nevím kde. To je ta dobíjecí, tu jsem dobil, dobrý, já mám tady. Ale potřebujeme tu druhou najít, na. Ale tam máme ještě tu velkou detailingovou, když tak. Já taky nevím kde, já si někde nemohl najít. Kluci, to nevypadá jako 80 tisíc toho motorového prostoru. Je to vidět, že to je okouřený. Ale tady všude je to prostě mokrý. A tam je všude volej. Co, aby to bylo? Tamhle ze předu je to taky vidět. A to je starý volej, to není, že to jenom přelil někdo volej. A ty spalený cíti. Dělek místo, jsou cíti spalený. Ale celkově, Libore, hele, když kamkoliv posvítím, je prák a... auto ve 2 kilech, ale ne v 88. Je to nějaká serviska vůbec k tomu? Vzpomněte si to, prostě to auto vypadá ve 200 prostě. Z motorového prostoru. Nemůžeme vyjet, když nám říká, aby jsme nejezdili. Musíme se jich zeptat prostě, no. Já se pojďte, tady mám nějaký papíry, tady furt dokola měnili pneumatiky, jsou tam nějaký pirelky dávaný. To jsou pirelky teďko na tom. Ukáž? Jak je celý nacucanej, ten lisovaný chvíz, máš celý nacucanej. Z toho teče i nafta, kuci. Já z toho cítím naftu. To možná ani není volej, možná je to i nafta. DPF ještě necítím, tady musíme i opatrně s nějakou...
firmách nás vyrazej, jestli mě ji poznaj, jak mě stejně vyrazej. Jinak tady je zajímavý příběh, my jsme tady měli velikánskou sledovanost, bylo to 50 euro za projížku a jel s náma kluk, který vaří na YouTube a vaří jídla. A nakoupili jsme auto tady, koupili jsme v Mnichově a potom si přečteme, co mi ten kluk napsal po roce, nedávno mi psal ten kluk. Já se hodně najdu zprávu, protože tam ho hrozně lidi hejtovali, že koupil blbě a on napsal, že neměl jediný problém s tím autem za celý rok, že jenom jezdí. A že mu nevadí, že koupil tenkrát nižší výbavu. Jsme mu doporučili auto prostě s nižší výbavou, ale v top stavu prostě, no. Je to vypadá normální leasing, no. Já jsem zdravě, jestli budou chtít zase 50 euro za projížku, no. Kluci, a není to auto víc snížený, je to jenom S-kově? Není tam jiný podvozek, ne, na tom. Je napsáno 3x S-line, není jako Origo, ale S-line je tam. Ale to je i napsaný. Ale tady bude 3x S-line, to znamená, že tam je i podvozek jakoby od S-line. Už se to tak chová, no. Já se dívám, kde to auto jezdilo, něco tam bylo Mnichov, ale gumy měnili nahoře v Braunschweigu, ale oni spíš psali, nebo dokonce ve Wuppertalu. Co to je za auto, tyho? To je nějaká smlouva s leasingovkou, že jim poskytnou pneumatiky. Jinak tam víc nevidím. Každopádně, jak to připadá vám? Vy byste to chtěli vidět radši na Heveru, co? To věc, co tam uvidíme, když to si dáme krev. Já to nechci ani od... Co děje? Já takovouhle kolbu před týma neudělám. Ještě jednou? Kola, ale... Ne, to je z deště. Ten kryt, ať nás nejsou nějak naštvaný nebo něco. A lakovaný to nevypadá, jo, kluci? Tady máš 300. Jasný. Jo, jinak je to 180, 190, 140, všechno a tady je 300. Jasný, auto špinavý jako blázen. Já nejsi tady mají hever. Kluci, kde jste za ním byli? Tam v kanclu, jo? Dobrý. Já se ho zeptám prostě, že to je, občanku si vzal hned, jo? To je taková divná firma, já jsem tady v Jelinu. A dal mi klíče potom teprve. Ok, já se ho dozeptat. Prostě z toho motorového prostoru, jak to tam zblitý, tak nemám pocit těch malých kilometrů. Co? Na těch 80 nebo 90 tisíc. To je právě normálně čistý, DPF komoc necítím, to je dobrý. Von unten ist bisschen mehr stark verölt. Haben wir freie Bühne oder sowas? Auf Bühne können wir nicht mit dem Auto. Geht nicht. Aber verölt ist bestimmt nichts. Das Fahrzeug, das ist... Aber echt, das kann ich gerne zeigen. Das ist von unten, ist wie viel verölt oder von Diesel oder sowas. Also bei unserem Check ist von unten kein Öl zu sehen. Mhm. Ne? Also da ist vielleicht Wasser oder irgendwas. Ne? Mhm. Wasser, was ich vielleicht mit... Das ist nicht Wasser, das ist Öl. Mit Dreck oder mit Resten von irgendwas. Nein, ich kenne also, das. Das ist alten Öl drin. Für 20 Euro kann man bezahlen und fahren. Wunderbar, das ist nicht viel. Okay, okay, danke. Mhm. Kluci, tak už to zlevnili ty jízdy, jsou za 20 euro. Kluci, zlevnili je ty jízdy, mají za 20 euro, ale je to jenom krátká jízda, mi říkal. A říkal mi, že jsme si to spletli, že to je voda. Že on má protokol a tam je napsáno, že tam žádný olej nemá být. Já mu říkal, že se jde ven podívat a on říkal, ne, to berete moc vážně, to je voda. Houpnou a vlastně jsou jiný mezery. Když to zavřeme, jo? A je to lakovaný někde? Cože? Dobrý den, já vás zdravím. Jsme tady na té Audině. Já jsem tady v té firmě už byl, jednou jsem tady nepochodil, chtěli 50 euro za projížku. A nicméně tady ten styl tady furt toho prodeje mají. Chtějí 20 euro za projížku, ale to si nemyslím, že není tolik v té částce, aby jsme to rádi nezaplatili. A to auto je relativně hezký, je minimálně lakovaný. Ukážu vám kde, kluci, můžeme to ukázat. Ale máme tady jeden takový menší problém, se kterým si úplně nevíme rady, protože nás tady nechtějí pustit na Hever, přestože tady Hever mají a jsou vlastně víceméně dílna, jo. A máme tady prostě únik vole, tenhle z té vody si nevšímejte, to je z toho, že pršelo. Kluci, pojďte mi ukázat ty výšky toho laku, než to dáme do protokolu, ať to tady zákazníkovi přesně ukážu. A chcípneme ten motor, já bych to už chcípnul. Okay. Strašně už běží, už tady smrdí. 130, takže jsme jo? Tady kolem 131. Tohle už máme lakováno. Tak, tohle je 155. Až do 200, jak 10. Až do 200, jasně. Nejhorší tady ty dveře, ty mají 300. Tady ty dveře mají 300, což je jakoby mírnej kit, to už není ještě nic jako trága, přesto to může tohle něco dělat 300. Tady máme, takže máme celý bok vlastně lakovaný. Celý bok máme kolik? Kolem 150? 180.
180, musím říct, je jenom prostě lak, jo? To znamená jenom přelakovaný bok. Vzhledem k tomu, že to auto nemáme moc umytý, tak tady můžeme přejít do nějaký škrábanec, to nevím, jestli nám tady zvládnou umyt. To je druhá věc, no. Na druhé straně, zadní dveře, zadní dveře. Tak jdeme ukázat, já potřebuji přesně čísla tady dát do videa. Tyhle dveře jsou v pohodě. Tady máme třeba vejšky 115, tady jsme v klidu. Zase říkám, do 200, to ne, tady máme už 189, takže tady máme lakováno taky. 160, podobně jako vedle. 170. Hele, a v překladu 176. Je to bez kitu lakovaný. Nicméně si myslím, že nám tohle třeba měli aspoň říct prostě, no. 200 je tady prostě máme, no. Ale 200 není žádný, a ty zadní poslední dveře, ty lakovaný nejsou. Takže máme tenhle bok, tyhle dveře vlastně. Jo. To odpovídalo, že s tím jezdila ženská. A teď mi pojďte kluci odeřít ten motor, jinak nejsou odvaný kola, to je všechno hezký. Jsou na tom Pirelli gumy, ještě na jednu sezonu jsou v pohodě. Ale jsme tady nervózní úplně z jiný věci, já vám to právě chci natočit tím tabletem. A pojďte se podívat, kluci, tady je taky nějaký flek, ne, to je jenom od vody, ale... Hele, můžu tu baterku nějakou? Tak. Máš to mít? A pojďte se podívat, tady prostě my to máme zavolejovaný na auto, co má na je to 80 tisíc. Se mně prostě tohle nelíbí. Navíc toho lehce, cítíme naftu. A takhle třeba vypadají auta ve 2 kilech, ale ne v 80. To vůbec neznamená, že by to mělo být stočený, to po jednom majitelu, byla to firma v Zmíchova, jo? To je v pohodě, ale něco se tady odehrálo. A tím, že nám to nechtějí dát na hever, tak ani nevíme co. Druhá věc je ta, že bychom to ani nemuseli najít na tom heveru, protože to může být nějaký, je to starší i aktuální únik. Jo. Prostě není to, že si tady platíte 80 tisíc a máte jakoby ten motorový prostor v top stavu. Třeba tohle je věc, která nám vadí a se kterými bychom ten nákup auta odpískali. Tady pod tím krytem je to celkem čistý, to je v pohodě. Prostě nemáme problém, motor taky hezky chytil, vevnitř poškozený to auto nějak není, ale prostě tady ty úniky olejový bych úplně prostě nepodceňoval na autě za 1 000 000 korun, jo. Pokud bychom se tady bavili s cenou nákupu toho auta třeba 300 tisíc korun, tak tyhle věci odpovídají, nebo kdyby to mělo na je to 200 tisíc, tak vám řeknu, hele, je to normální v těch kilometrech, ale tohle je věc, která mě se tady moc popravdě nelíbí na tom autě. Pojďte se podívat dovnitř, já vám zaberu ještě ten vnitřek toho auta. Blbý je, že to takhle hrozně špinavý, my vlastně nevidíme nic pod tím, jo, pojďte se podívat. Nevošahanej volant, ten je hezký, ty postranice jsou krásný, to jako zase tohle je hezký na tom autě, jo. Kluci, co vám tady nejvíc vadí? To lakování bych taky jako přežil, když tam není moc kitu, ale nejvíc nám vadí prostě ten volej v tom autě, no. Může to být prostě v uvozovkách malej černý Petr, jo? Potom přetěsňovat motor nebo něco nemusí být úplně výhoda, je to tak? A furt se bavím o tom, že to auto má na je to 80 tisíc, takže by mělo být ve stavu novýho auta prostě, no. Kluci, je tam ještě něco jinak špatně na tom autě? Ty Libor je nějaký zarostlej, ty vole. Libor teď jde do Chorvatska, tak on si nechává dlouhý vlasy na ruce, byl jako Sandokan. Já se musím ještě ostříhat. Jo. Libore, co tam máme? Hodně kosmetiky, co to znamená? Hele, neukazujme tohle, nebo nás vyhodí odsaď, jo? Nechce to jako moc dělat na všechno to, oni řekli, že jsme idioti, jo? Ale prostě máme tady něco zásadního, co on dá do videa ještě? Tady je takový škrábanec na střeše, škrábanec nárazník, odřený. Takže já to pošlu zákazník, nám řekne, jestli máme dál tu kosmetiku, nebo si o to jedeme pryč, no. Kluci, brzdy a tohle, to je v pohodě na tom autě? 75 moje přední, 40 desky. A kotouče? Jsou dobrý, no. Tak, ještě je tady jedna věc. To auto prostě celkově, ten stav, prostě mi neodpovídá na 80. Podívejte se, přední chladiče, jak jsou osekaný od kamínku. Tím, že je to quattro, tak to tady prostě někdy jezdilo. Asi někde trošku soli a tak, no. Kluci, co tam ještě vzadu, se říkají, to je hodně od kamínků všude. Všude je hodně drobných kamínků. Kde odlepená ležta? A já bych od vás potřeboval zpětnou vazbu, protože já tady nechci trávit zbytečně půl hodiny navíc, když už třeba budeme vidět, že to nekoupíme. Škrábanec je tady, jasně. Vedle sebe nebo tři. A kde je ta ležta odlepená? Tady se začíná odlepovat na světle. Tady ten černý dechrom, tohle jo, je volnější. Já už to vidím. Co z proto vypadá jak? Klasicky ta nástupní hrana, to je taky hodně, ze spodu to vypadá celkem pěkně. Ale vrazlík to není, ze spodu je to hezký, jakoby no. Výfuky jsou taky relativně čistý, ne relativně jsou čistý. Trošku tady odřenej ten nárazník. A
Asi jsme to dokázali si tady i otřít pořádně hadrem, kdyby se potřebovali, ale dejte mi vědět, jestli vůbec máme trávit s tím čas, protože už to nějakou dobu jsme a já už vidím rovnou, že to auto pro vás jakoby nechci tady s těma věcma. Na 90 tisíc to zažilo hodně. Jo, to přesně nemám z toho ten pocit, no. Jako já nevím, jestli už jako nepojedem, to stejně já to pro ně nechci, to auto. Nevím, jak se rozhodne, ale asi si vrátíme ty klíče a jedem, protože... Asi jo. A kluci, to jsme to furt neviděli umytý, neviděli jsme to na Everu. To ještě prostě hodně vyniknul ty škrábance tady. Jo. Že těch je tady fakt dost, na to, že to je přelakové. Je to přesně takový auto, který já prostě pro ně nechci z Německa. A ani z těch prodejců nejsem nějak moc nadšený, prostě... Tady prostě šmelej všechny Audi. Je evidentní, že tady něco uniká, tady v tom podběhu to úplně krásně vidět. Je no. A já tohle ani nemám rád, my to dáme na Hever, najdeme jeden únik, ten najdeme druhý a potom s tím fakt budeme mít starosti a teď mi to bude vadit, protože tohle je začátek všeho. Pak to začne někde téct, začne mít flek v garáži, běž tu těma druhýma dveřma. Já tam ani nechtěl jít. Protože tady poprvé zavedli 50 euro za projížku, teď mají 20, ale to prostě je o tom, že oni neprodávají dobře ty auta, že oni mají šroty, lidi to nevemou a oni jsou naštvaní, že to nevzali. Proto se takhle chovají. To není jako v pohodě. Já jsem nikdy neslyšel, že by chtěl za projížku peníze jenom tady a ještě v jedné firmě. Jsi přišel nějak brzo, stačil jsem mu to říct? Nebo jsem položil klíče a utek si? Jo? Podal ti ruku. Tak si jdi umejt. Že klient se rozmyslí a on se musí rozhodnout. Já to nechci, to auto. To je no, prostě za mě je to dojetý ano, auto prostě. Ne, ale kluci, já jsem zvědavý, jak dlouho budu jezdit s tou mojí křivou SPZ-kou zádu. Ale asi hodně dlouho, protože mě... tak dlouho se jezdí. No, co to mám, to auto? Přitom kluci, když se podíváte, tak oni mají jako dobrý hodnocení, tahle firma. To je na mysli, já mám blbou zkušenost. A jsme tady paradoxně na druhém autě a mně se druhý auto vůbec nelíbí. Ale kluci, já mají dobrý hodnocení. Mají 4,6 za všecko. Za přátelství, za reakční dobu, za poradenství 4,6. To prostě se podle toho úplně nedá jako... Tomu se nedá úplně věřit, no. Ale tady prostě přijde privát, o autech nic neví. Řekne, jo, auto se mi mámo líbí, veme si to, pak něco najde za půl roku, pak při prodej, ale jezdí s tím, to auto jako podvod není, ale tohle je kluci úplně, to ani nemůže projít technickou, takhle ovolejovaný auto. Je hodně, tam je to hodně. Takže to prostě se taky nedá spolehnout nějaký hodnocení, že říct, jdeme podle hodnocení na auta, a bude to tutovka. Tak, a další auto máme, se dívám, co tady máme všechno, jsme to včera hrozně moc vyřídili. Jsme měli tady na tu osmičku, hele. My jsme teď tady, další auto máme tady, a to není zase taková zajíška, co? No, tak jdeme vyzvednout tu 300. Já jsem to pustil k kamarádovi, automechanikovi a to ano, taky se nám to úplně nelíbí. Ale tady ještě blbý v té kombinaci i těch prodejců, že nám to tady nedají na, jako na Hever, nestaží se něco zjistit, že jim to vlastně více méně jedno. A tady prostě může být nějaký malej zakopaný Petr prostě, jo. Prostě to není, není to takový stav, který bych chtěl prostě z Německa pro svého zákazníka, jo. Já rozumím, já taky chci pokryt auto, až jsem jezdit a ne. A to jako budete jezdit, ale můžete s tím mít problém nějaký eventuální do budoucna. Kluci, není to zajíška? Zkuste to dát do navigace ještě. Se ještě pak podívám, kolik je to zajíška. Ale jde o to, že může tam potom na vás něco vyskočit a není to tak hezký stav, jak bych si představoval prostě, no. Tak si myslím, že by se měli hledat dál prostě auto, no. Určitě, určitě, no. My teda frčíme dál, díky, zatím, naschle. Takže vidíte, jak to je, kluci, já se dopojím, kam ještě jedeme, protože já nemám žádný program, já prostě nemám program. Kluci, ale pojďte se podívat, jak to zjišťuju, hele, pojďte se podívat, kluci. Hele. To je jasný, mechanik má vždycky takový názor, ale to ani není ničím jako extra jako speciální to auto, jo? Že bychom se z něj museli jako fakt zbláznit, jo. Kluci, hele, pojďte se podívat, jak my pojedeme, jo, teďkon, to je nějaký telefonní číslo. Tak, a my musíme vyzvednout Včko. V Landshutu, jo? A my jedeme další auto, máme tady v tom... Když pojedeme přes ten Landshut, tak kolik to tam máme? 156 km, hele. To není moc v pohodě. Tam nejedem, tam se strašně zdržíme. A pojedeme to 2 hodiny vlastně. To nás hrozně zdrží. A takhle tam máme hodinu cesty. Já bych jel teďko na tohle auto, a pak někdo z vás to tam zajede vyzvednout tou Q7, co máme u Norimberku, u Mnichova.
ale prostě nás to zdrží, to je 2 hodiny, plus tam budeme ještě hodinu, už nic nestačíme. Všichni jsou tady nalitý, čím nemůžu uchodit. Už jste mě udal s videem. Následuje, hele, jediná zelená Audi na... Ty jsi to přijel? Godlou jsem ti to říkal, ty jsi mě neposlouchal. Oni odklání dopravu tady. Jsme či. Ale 100 euro mi strhla nějaká riga. Ty kola stojí šachovnici. To je dělo. To je dělo. Já to nechci. Vole. Co tady děláš, ty vole? Tady děláte, ty vole. Asi netušíte, jakým jedeme autem. A jedeme tou Audinou A3 už do toho, co padnul motor. Ty vole, to umí, to je neskutečný. Audina, hele, co to dělá, hele. Takže jedeme dál. Víte, že kluci, jedno blbej prodejce, furt blbej prodejce, to pak si to neplatí, ale. Po každý ne? A jedeme se pojít na 840 Bavoráka. A to je jediný problém, že nevím, pro koho to je. Prostě to nemůžu najít, dávám BMW, všecko. Takhle, je na to hodina, hodně. No, ale já prostě bych si třeba k tomu sednout, napsat si to všecko, ale to nikdy nemám, já to pak hodím tady jsou, tady to víte. Já prostě přijdu, odběhnu, tam musím jít, tady někdo přijde za mnou, protože já třeba kluci vůbec nedělám osobní schůzky, mě furt někdo volá. Dobrý den, já k vám přijdu se domluvit na autě a říkám, nechoďte, zavolejte mi. Nebo napište, já se vám vozvu. Jo, prostě já nemám vůbec čas, mně nikdo přijde, já 2 hodiny s tím strávím čas, je to hezký, zasměju se, já už to potom nestačím za ten den. Pak nemám domluvený auta nic. Furt se chystám kremem vyčistit tady ten bordel, ale nejsem schopný si ho vzít do auta, ty man. Já prostě, můj život ten je v letu prostě, no. Nic, tak to jdu hledat, no. Pak si de facto další auto, máme auto mých snů. Je to Bavorák 840. Což má tu natáčecí zadní nápravu. Karbonový, částečně to má karbonový ram. Touto neuvěřitelně jede. A s tím motorem 840 je to i auto, který jako vydrží 840 diesel, je jako za mě super motorizace úplně prostě. Vypadá perfektně to auto. Tyjo, to je pecka. Tam jedeme teďkon, 47 km to máme ještě. Jsem sám zvědavý, jak to pojede to auto. A je to hledně ta 4-dveřová verze, nebo 5-dveřová. Že to není jenom kupíčko, ono se jmenuje jako Grand Coupé, ale je to vlastně jako 4 dveře to má prostě. Už potřebuju dovolenou prázdně, už jsem unavený z těch aut nějak. Jsem zdravý, kolik tam mají místa vzadu. Vlastně 6 a 8 si tak jako konkurují, jsou i podobně velký ty auta. To není veliký rozdíl potom ve velikosti. Tak musím říct tady ten příběh, už jsem docela domluvil to auto v Regensburgu, dneska není k vidění, protože to auto oni smějí prodat přesně po roce. Rok bude 8. měsíc, to auto má teď použitý nějaký jejich kolega, možná jsem i rozuměl, co jim jezdí na odtahovce, ale on vyděl s tím autem někam na dovolenou, má ještě tenhle, příští týden dovolenou. Nicméně, oni nám udělají teďkon, protože ten náš zákazník to hodně chce. A to jsou Rumuni na poli, ale to tam nerostou, oni pracují, ale stalo se vždycky vorvaný ty dodávky, co rozvážejí lidi, protože takhle vozí v každém počasí, v každém blátě na ty pole. Tak, je to tak, Libore, že oni nám udělají kupní smlouvu na to CLAčko, který má na to 8000 km a my složíme 10% zálohu a 2 týdny před jakoby před tím vyzvednutím, před tím prodejem, my to musíme doplatit a oni nám to auto ukážou. Když by kdokoliv to auto odřel, poškodil a tak, tak tím zaniká kupní smlouva, protože v kupní smlouvě máme napsáno, že auto je nepoškozený, nebouraný a tyhle věci. A tím pádem by jakoby ta kupní smlouva šla prostě zrušit, jakoby bezproblémově. Takže ve finále on to chce, ten nový auto, prostě CLAčko. Je to ten náš zákazník, co kupoval pro celu to vínový elektrický Ačko Mercedes. Jak to byl ten hybrid, to červený, tak přesně pro toho jeho tátu, to je, oni říkají, že si koupí oba Mercedesy, takže takhle je to domluvený, tak teď jdu přeposílat kontakty, prodejce byl taky super, jo, já vám pošlu e-mail, všecko, čemu on říkal, mě jde o to, aby to CLAčko do toho 8. měsíce se neprodalo prostě, že to je AMGčko 35 prostě, což je zajímavé, to předjedil ještě, předjedil, nejezdíme za nějakýma nákladňákama prostě, jo, ještě stačíme, tak, a to je to, co jsem chtěl říct prostě. Takže teď to auto vlastně koupíme online, ale 14 dní nebo týden předtím ho zkontrolujeme, že je v tom stavu, jakým potřebujeme. Protože je blbost tam jet teď, když s tím ještě bude jezdit 2 měsíce. No. To
odře kolo, cokoliv a my se to máme divit prostě, no. Ale on říkal, poslední dva týdny už tím nesmíme jezdit, nesmíme jezdit. To mě hrozně znervozňuje tohle, tyhle. Já teď ještě mám prostřednu video a to pokusím doma vyčistit. Měl bych na to stříknout, to neukazuju na tebe, ale na tu, na tu opěrku. Podle mě na to stříknu jednou a pojďte z toho dolů, protože z toho Porsche to taky umylo, hezky ten volant. Nastříkám si na ten hadr a pojďte se podívat. Už to úplně mizí dolů. No tak to je paráda. My jsme vlastně tenhle přípravek teď doobjednávali, protože ho známe z dřívejška, že jsme ho taky kupovali. A mám tady, kluci, prostřednu toho video. Je to vlastně ta reklama na ten spray od toho Efaxu. Já to nesmím moc dělat na to reklamu, protože nám chodí moc domů objednávek a všichni jsou naštvaný, jo. Protože to nosíme na poštu, máme velký balíčky. Takže to není reklama teď, moc to nesledujte. Ale poslal mi tady zákazník, já prostřednu dvě fotky, který má ode mě Stelvio, tenhle zákazník, tak si sednul v tmavých džínách do světlého interiéru a udělalo mu to fleky na těch sedačkách. Fleky mu to udělalo. A on to vzal. Koupil má na benzínce takový ty ubrousky, co jsou takový napuštěný tím na čištění. Vzal to tím, to vůbec nepomohlo. Vzal to tímhle sprayem, co se objednal kluci u mě, za 300 ten spray. A poslal mi rozdíl. Je tam fakt jako obrovský rozdíl v čistotě té sedačky, Libore, ale obrovský. Fakt se s tom divil. Hele, to není, nikdy tyhle spraye nejsou tak, že to je 100%, že to všechno vyčistí. Ale někdy překvapivě to veme všechno a nikdy s tím nehne. Už jsem to taky zažil takhle. To záleží, jak dlouho to je obarvený a tyhle věci. Ono potom čistit kůži je dost náročná věc, ale když to nebere těma prostředkama, tak se to poničí ta kůže. To už jsem dělal taky. Pak se z toho úplně smeje ta barva prostě a tak. No. Jo, že to je, musí to být k tomu citlivý vždycky. To zdegraduje tu kůži, jo. Jo, pak je vlastně pryč ta barva, sice se to vyčistí, ale pryč je i ta barva, vypadá to hrozně prostě. Takže to jsem chtěl, takže máme vyřešený CLAčko, jedeme na 840, máme tam ještě 15 km. Už jsme teda tady, tady jsme kupovali Včko, pamatujete se někdo? Kupovali jsme tady Včko, úplně nový bílý Včko. Tak zajedeme tam. Úplně nový bílý Včko jsme tady kupovali. Bylo to Marco Polo, ne, byl to taková úpravca, posl to byl, nebo tak nějak. To jsme kupovali tady a mají tady už novou sedmičku na prodej. Já jsem ho poslal ven, aby mi s tím vyjel, protože já nechci koukat vždycky na auta v halách, já na to nekoukám v halách. Super, to jsem chtěl, perfektní. To je nádherný auto. Tak, on mi s tím vyjel ven, já jsem s tím chtěl jít ven, nastartoval to, nevím, jestli startoval předtím, mi teda odřený dost nárazník před ní, ale já myslím, že my tohle víme, že on něco tam říkal o nárazníku, jestli teďko nejsem úplně jistý. To je auto snů, kluci, tohle, hlavně na jízdu je to auto snů. A je to 840 diesel, to znamená, že to bez problému jako vydrží najet 300 tisíc to auto. Jako. Ne, že by to benzín nenajel, ale někdo s tím třeba jako počítá kilometry nájezdy, tak to může být znát, kluci, 20 tisíc a už je trošku odřená ta sedačka. Hele. Pojďte se pojďme na tu sedačku. Tady to je takový blbý díl, ten se odře vždycky. To je krásný, jak to je 4 místy tady vzadu, no. Ale je to dost naprde praktický. No. Hele, ty zadní sedačky je výrazně vidět, kluci, jak v tom nikdo neseděl. Tady je prostě vidět to použití lehce. A i zatmavená ta kůže trošku. To samé je tady. Docela je, kluci, poškozená. Hele, a tady to jsem viděl už často, kluci. U těch bavaráků. Oni se prostě krabatěj, hele. Libore, oni se krabatěj ty kůže na tom, hele. Už jsme viděli v těch kabrích. To jsme viděli v tom kabriu, v tom červeném přece. Takhle, hele, ono je jednodušší mít jako kůže, zase asi nekrabatí, jo. Je to asi tím, že to kůže, jo. Připadá, kdyby byl jiný odstín toho zadního kufru malinko. Kluci, jak ty auta mají na to koliká 20 tisíc a už něco zažili, co? Hele, a kufr? Libore, to nemá žádný kufr to auto, ale vůbec nula, zero. Libore, to nemá žádný kufr vůbec to auto. To jako na kabriu prostě, no. Teď jsem si chtěl v tom kabriu vždycky, no. Pak jsem si to rozmyslel, ale... Furt se mi to líbí, to auto. Furt je taky auto snů. Kluci, pojďte, odezujeme motor na tom, pojďme se na to. Ale kluci, to někdo využíval naplno, to je vidět z toho auta. To prostě měl frajer, který se toho nebál. Jako jsme byli na to Porsche, Libore, no, tak taky bylo přesně odrbaný sedačky a auto mělo na je to kolik? 10 tisíc nebo 5? Hrozně málo. Protože, hele, když ty lidi někdy mají peníze, tak jim to je jedno. Oni to berou tak, já jsem si koupil nový auto a to není nic špatného, jako já bych to třeba se choval k tomu podobně, jo. Prostě auto jsem si koupil,
jíme to jedno, jíme to jedno, abych ho používal. A jíme to jedno, kolik za něj dál dostanou. Oni stejně dostanou málo, když jim potom odečtou ty peníze z toho. Ale je to vořátý víc, než tím jenom věl. Co si přesně myslel? Haló? Haló? Kluci, víte, jak pozná dneska Turka? Že má Rolexky hodinky na ruce. Akorát nikdy neví, jestli jsou pravý nebo ne, on šel a všem se z těch Rolexek, jak měl ty. Takhle nevím, měli v těch dvou barvách, jak dělají to Pepsi Cola, nebo jak to dělají. Ale tak, ale v Turecku, když jsem letěl poprvé do Turecka, stavu den, tak jsem se divil, jak jsou hrozně bohatý ty Turci. Každý chodil v Gucci a pak jsem poznal, že kdo má Gucci, tak letí z Turecka, jako jo. Oni mají si takový svoje značky mají. Ale jako vypadá to takhle na ten stav kilometrů. Kluci, jak je dlouhý předek, chápete to? Já jsem se nikdy nevšiml, že Martin je hrozně malej, ty vole. A on tam nedošáhne normálně. Martine, šáhni tamhle nakonec. Já mám 170 tady. Ty to říkal. A to je hezký stav. Odřenej nárazník, se nalakuje nárazník, je to jedno. Mě říkali, že jsem jak... V téhle ceně to je asi folk. Ustřelený kecky. Kluci, kolik má tohle turb? Já už se v tom kolikrát neorientuju. Jako dvě má minimálně, jako no. Jeden, dva, tři. Čtyři prána tři. Jo. Já jsem tak myslel, no. Ale já tady, když si říkám, když tak prostřednu tady divákům do videa. Jedno a tady je twin. Že jo. Přesně tak mi to přijde, no. A to je velikánský tady to. To je velký jak blázen, ty jo. To ani nemá kódy, jo. Co to nemá? Kódy. Nebo jako kódy roky. Že by už bavoráky nedával. Vůbec to tam nevidím. Třeba už je skončili, no. Takhle, je tam 7.5, jestli je to 7.5, tak je to nějaký future model. Vybore, my tady nedáváme na tu kůži krabato. A tohle vlastně ještě pravá kůže, jo. Tohle není koženka prostě. To je opravdu kůže tohle. Jako dneska už, jak, který auto má dneska kůži? Jo, oni dneska dají jakoukoliv barvu do auta, jasně, individuál, jakou chcete barvu. A to je kůže, jo, jo, to je eko kůže. A oni už tak i to říkají, že tomu věří ty prodejci kolikrát, tyvo. A to je jako nový kluci. Nic, já mu to jdu fotit. Libore, to je subwoofer tady? Co to je tady dole? Proč je tam ten jako odfuk? Buď tam je jednotka a chladí se. A nebo je tam subwoofer možná. Je to i na druhé straně? Je. No, můžou to být nějaký výdechy. Přitom tohle ještě baterku by nemělo mít jako nějakou hybridní. Ale hezký to auto, je fakt hezký. Je fakt hezký to auto. Je hezoučký. Jo, tak to je osmička. Ale osmička je vlastně, kluci, nejvyšší řada od toho bavoráku. Sedmička, osmička, to už jsou nejvíc ty čísla na tom prostě. No. Hele, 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 byla tam kuna. Jsou tam semínka? Co je tady? Ne, ne, to jsou kabelové svazky. Ne. Dobrý, dobrý. Já bych, že taky hnědý ty svazky, no. Libore, nesedí mi tady úplně ta houbna, hele. Kluci, už jste měřili někdo lak? Je zatvrklá úplně. Bude mi zase ty dva zámky. Dáme ještě jednou, to je ono. To jsem udělal já. Já prostě na to nemám srdce s tím látit. Já vím, že to tak má dělat. A mě to jako vadí hrozně. Jak se necvaknu oba, tak to pak klame, no. Že jo? Tak to je ono. Ještě jednou stráme, jo? Ještě jednou. Kluci, to má přední okno trošku jako Bentley, ten bavorák, ale. Ještě jednou, tak. Jo, už je to v pohodě. Už je to v pohodě, akorát je trošku tady vylezlej furt ten blatník. Pojďte mi to hezky naměřit někdo. Kluci, to je strašně hezký auto. Kluci, to je jedno z rubriky aut, že bych si sednul a koukal na něj celou noc. Ale podívejte se, i to přední okno, hele. To je jak když koukám do tanku, to vůbec není jako do auta, vidíte to? Kluci, hele. Podívejte se na to přední okno, to je přesně styl třeba jako je Bentley nebo tak. To je prostě hrozně drahý to auto. Je to z něj, já tohle cokoliv já na tom autě odevřu, tak to z toho cítím. Já jsem z toho nikdy neuvědomil u těch kabrioletů, ale prostě je to vidět třeba proti 500, je to úplně jiný auto, ta osmistovka. Už to má naklápěcí ventilátor. To má, ale tyhle, naklápěcí? Ne. No, tady to jak naklápěcí ventilátory? Kluci, to už má štrkovej superb teďkon. To má štrkovej superb už. Na tom představení to ukazovali. Už má taky aktivní chlazení brzd, štrkovej superb. Nám to ukazovali na tom školení. Celá... Když se jede bomby, tak to začne prostě chladit brzdy, no. Tohle je celá roleta, to, no, to jsem měnil, to už měli... Celá roleta, jo? Celá roleta na chladiče. A na co to je, na, je to nachlazení brzd, anebo to na chladiče? Já si myslím, že na chladiče. Kluci, ale štyrkový superb si odevře kanálky, který má na levý, na pravý brzdy a začne chladit brzdy. Protože tuhle žaluzi už měl trojkovej 1.6, ten eko, teď jsem vyměnil, stála desítku. Aha, tak proto známe ty ceny teďko.
Nic, do natáče zákazníku jdu fotit. Kluci, ale oni tady nemají moc špatný auta, hele. Tady vedle stojí takový chudáček, 320 diesel. Kdyby člověk neviděl ty brzdy, jaký to má, tak si řekne, to je nějaký M-ko jenom, hele, čtyřválec. Kluci, tady mu stojí M3, jak nic, vedle toho, špinavá jak blázen. A to je někoho z nich, ale podle značky. Ale mají tady hezký auta, i ta nová sedmice tady stojí. Nebo nová. Nevím, jak je stará. Místa jak blázen zádu. Nejlepší, čím se dá teď jezdit. Není tohle nakřivo nalepený? Máme s sebou vodováhu? Ne, ono to auto stojí nakřivo, nevím. Ale kluci, byla doba, kdy prostě bavoráka se skoro člověk bál koupit. Jako, byla doba, kdy byli úplně skvělí. Jo? Prostě, kluci. Pak to měl spoustu výhrad, tam jim prostě padají sání do toho, jak byly takový ty výřivý klapky. Hele, kluci, měli jsme k tomu výhrady dneska, nový Audiny. Dneska už já se doporučuju zpátky bavoráky, protože tyhle 840 diesely, nebo vůbec 540 diesely, jsou prostě auta, které fakt fungují prostě na těch řadových šesti válce. Co? A drží. Ale fakt drží ty auta. Ta doba se prostě změnila úplně. Jak prostě nic není na furt, kluci, co? Hele, s tím. Ne. U Mercedesa paradoxně je nejlepší čtyřválec, diesel. To je jediný spolehlivý a jako jednotka, která je opravdu jako, jako funkční prostě. Vypadá to nelakovaný, Libore? Pátý díko kufru, je, to nezměřím. A tam je taková hodně. Tam je kybala. Plast. Jo, a tam je hodně kybalak. Jo? Mhm. Kluci, kolik jsou ty kola na tom? Kolikátky jsou velikostně? Co to je za velikost kol? Já fakt vidím ten rozměr, tady. Jsou to 19. Viděli jste, jak velký to má brzdiče? Tady je 19 asi jako nejmenší kolo možná na to. Nevím, něco má bavorák jako skrý na svých autech, fakt. Furt je prostě sportovní auto jak blázen. I tady ty z dvou kompozitních materiálů vlastně ty brzdy, nebo kompozitní. Jedno byl hliník, jedno bylo prostě takový to železo, na kterém to brzdilo. To taky první měl bavorák. Prostě líp se na tom, líp se uchladily ty brzdy. No. Koci, je strašně hezký to auto. Čím víc na něj koukám, tím více mi líbí. Furt tady cítím nádech toho 840, 850 z 90. let, kdy to auto vždycky bylo něčím prostě exkluzivní. No. Dneska už ty auta mají tolik výbav, že z toho nikdo není hotovej, ale mně se to prostě fakt líbí, to auto. Víceméně mimo pár optických věcí jsem tady nic nenašel na těch autech. Víte, jak jsem vám, kluci, říkal, že to má část karoserie z karbonu? Hele, tady to je přesně napsaný, kluci, hele. Carbon core. Tady to je přesně napsaný hezky. Kde to je? To zaberu tady. A vlastně bavorák si má obrovskou zkušenost díky i3-kám, Libore. No. Na i3-ce oni se s tím karbonem naučili pracovat. A ty jsou nějaký části karbonový, to není celý rám jako na i3-ce, ale něco je tam karbonový, no. Máme odrbanou jednu stranu, druhou ne. Proto mi připadá, že nesedí blatník. Kluci, a ten blatník lakovaný není? Ne, má stejně jak tady. Jenom tam ta byla sundovaná. A bylo tady byla povolovaná tady ta houbna? Jako kdyby ji doštelovávali, co? No, tady to, vidíš ty matky? Já to vidím, spodní je. Ale ta druhá ne? Ne, ta druhá řada. To jsem ještě neviděl, že by povolovali jenom jednu stranu na kapotě. Co, Martine? Ty spodní byly povolovaný. Tady? Jo. Kluci, prostudujte mi ten blatník ještě tenhle. No, jestli jenom není jiný nový. Podívej se na světlo. A podívejte se hlavně na kódy světel. Po něm koukám právě. Na světle je vidět na kódy, on je všechno pod tím plastem, ne. Co? Zkusím, jestli se tam dá dostat třeba telefonem, nebo víš, jako kamerkou jí tam takhle přiložit. Jsou laserový světla. To je jedno, jo, jasně, ale... Já se podívám tady podle toho. Podle ní to tam všecko, super, super. Kluci, ale je už tady elektronika, ale pojďte ty kabeláže, no, tady, tyvo. Tady máš taky elektroniku, všechno. A jsou ty silnější kabely, než normálně bývaj. Já myslím, nebude to mít už taky ten 48V systém, jestli už taky, kluci, nebude mild hybrid tohle. Podle těch brzd, v jakým jsem stavu. Zachovalým, tak tomu věřím. Ale tady už je zase kabelů jak blázen, to prostě dřív nebylo na těch autech. A jsou svazky, to jsou kilometrový svazky, co v tom autě jsou. Nemáme šanci se dostat na ty světla, co? Hele. Že jsem to říkal, Libora nikdo neoblafne, ale jo, je tam vidět, jsem to říkal. Kluci, kamkolikrát je vidět telefonem, tabletem nebo něco. Hele, poslouchej, jdi to normálně, pojď se podívat, jak tam bude vidět, hele. Pojď se podívat, hele. Stačíš tam kameru, kde to má kameru? Tady, hele. Stačíš tam kameru kolikrát. A už se můžeš i zvětšit na tom.
Je to, počkej, teď se mi to rozostřilo, teď zrovna, ty. Kolik tam čísla? Tak to zvětší trošku. 4.11.22. 4.11.22. Kdo zabírá něco jiného. Jsou úžasný dneska ty věci, tablety a všechno. A tady taky, jo, Libore? Tam je 10. měsíc, ale taky 22. Jo, tady už to vidím. Hele, hele, v České republice jsou vyrobený. 3.10.22. Vám to říkám, kluci, takový jednoduchá pomůcka, tyhle. Kluci, s tabletem se dá úplně všecko. Já z toho telefonu a tak, je to tak nebo ne? Jsem nikdy nevěděl, na co je tablet. Kluci, já jsem vždycky nevěděl, na co vyrábějí tablet. Já jsem s tabletem úplně nadšený, úplně. Sice to má nic moc kvalitu fucení oproti třeba telefonu, ale zase tak špatná ta kvalita není, ale přesně vidím, co odcházím, začnu. Není to o tolik horší, co? No. Nesmím být debilní počasí, tma nebo tak, pak ta světelnost je asi nižší na tom. Telefon jde jako do háje, jako když to vemu. Normální, jo. Kluci, já z toho bavoráka úplně cítím tu práci prostě pořádnou, je to tak nebo ne, co? To měnili asi kvůli tomu čidlu. To čidlo bylo měněný? To vystřelovací, jo? To je vyměněný, jo, na kluci na tom. To mohla být svolávačka taky, no. Právě, no. Je, tohle je vyměněný, jo. No. Na tohle bývají svolávačky. Divný je, že jenom jedno, jo, protože většinou bývají tak stejný. Tak on vyhodil tenhle pant. I spodní. No, i tady, no. Jenom pant, teda nevím, jak si to přidrželi, tu kapotu. To jsou přípravky na to takový. No, když to dělají ve voráku, no. Tak mají přípravky, přesně tak. Takže je fakt jenom jedna strana. No. Kluci, já furt natočím pro zákazníka, já se furt prostilu. Jo, kluci, hele, a teď nejdůležitější věc, jo, ale pojďte se podívat, kolik je vzadu místa. Protože ten model předtím jako byl nic moc, jo. Vlastně do toho Cabria se jako nedalo moc sednout dozadu, jo, hele. Schválně, jo, hele. No, no, tak to já nevím. Ale tady je místo. Ale musím se skrčit, pojďte se zkusit sednout. Ale tady přes tohle to je problém se protáhnout. No, ale je tady místo, je tady hodně místa de facto. Je to jako Panamera, no. Ale nejsou moc pohodlný ty sedačky za mě. No, ale úplně pecka taky nejsou. Myslím, abych to vyjel na další cestu, no to nepoznám tady. No. Byl jsem je v tom 5 minut. Ale horší, počkej, se bavíme o nejlepšímu, ten od BMW. Kluci, tady je taky odřená kůže. Tady je lehce odřená kůže. No to, ne, to právě nevidíš tou baterku, to musím jít na denní světlo. Některé věci nám ukáže až jako denní světlo na tom. Právě, že to nepoznáš pod umělým osvětlením. Spoustu věcí. Jako myslíš, že souložili, že ta ženská vlastně tady měla nohy, veď? To tak vypadá, tady měla nohy, hoši. A tady se natáčela na selfie. Ta dělala hrozný věci. Je to i z druhé strany odřený? Tou baterku to nepoznáš. Kluci, ale mám dobrý pocit z toho bavoráku. Je tady, ne, tady neprotáhla nohu. Hele, mám hrozně pocit, vidím to zpracování z toho, co? Já mám dobrý pocit tady z toho víka. Mám nebo nemám? Tady nemám. Tohle. No jo, ale dívej se, máš to opištěný až sem. Tam je normálně důlek v hraně. Tady no, obě dvě strany mají stejnou výšku. Ještě, znáte někdo auto Alfa Romeo? Tam je to normálně takhle. No. Já to třeba mám odřený na tý mojí vzadu. Ale jako, že to dostalo, že to promáčklí, jo? Že ťukanec na zadek možnej? Zmáčklý výko nebo něco? Tady chci prohlídnout. Ale on si vinko projížděl, ale nemyslí se ho projížděl na nehody ještě. Jestli nebyla škodná událost zezadu, tak musíme dát vědět. Namluvím o to do zprávy teda tohle. Pod koberce koukneme, jestli se tam dostaneme, nedostaneme, není jak. Kluci, to je nádherný to auto, tyjo. Fám, že ho bude brát, protože se s ním chci svést. Ale takhle vzadu, hele, Libore, překvapila mi jedna věc, zezadu mi připadá, jsou hrozně velký, Libore, mě připadá, jsou hrozně, vzadu je hrozně místa, pojďte si sednout tady do toho, Libore. A připadá mi, že tam, Libor, ale já mám pocit, že tam není zase tak moc místa vzadu, ne, nic mu ne, já právě mu nic neříkal, ale. No. No tam není tak místa. Nemá, Libore, sedněte si. Já jsem ve stropě. Hlavou. Moment. No, teď to říkám, Libor, se tam nevejde. Ne? To není tak velký, ale ono to působí, že je, protože no, je dlouhá dílka, ale člověk v tom polo leží a není tam tolik místa. No, já bych byl furt ve stropě. Já zase divil, protože kluci, ta Cabrio nemá žádný místo zádu, takže oni to jenom tak trošku to jako... Natáhli. No, oni to natáhli, přesně tak. Já se tam nevejdu, no. Já bych nemohl jezdit vzadu tady v tom. Ne, fakt by to nebylo příjemný. Libora, mělo by to mít individuální výbavu. Vždycky, když je tam prostě výbava u bavráka byla individuál, tak to bylo psáno. Mělo to štítek a bylo psáno BMW individuál a číslo. We'll be right back.
Tak, dobrý den. My už vám tady proližíme to auto. Úplně se tomu jako tady věnujeme hodně důkladně. Trošku nám tady nesedí přední houbna, ale je možná z důvodu, my si myslíme, že tady někdo měnil nějaký ten senzor na té aktivní houbně, protože tady byla povolovaná na téhle straně ta houbna. Byla povolovaná i dole na šroubech, ale druhá strana už ne. Takže nám to připadá nějakou svolávačku nebo na nějakou nějaký jako vadný komponent, který někdo měnil, jo. Jinak to auto je moc hezký, přesto tady má nějaký škrábance a takové drobnosti, který kluci potom to ještě jednou odevřít. Já prostě s tím dneska budu tak rád už celý den. Zkusím s toho udělat video, protože to video vždycky řekne víc než cokoliv jinýho. Jinak kluci, ten moc to nemá ani kamínky, to auto. Že to nejezdilo bomby na dálnici, co? Taková barva, která to ztratí, jako lehce tam jsou, ale hodně se to v téhle barvě ztratí. No ale nepřijdou mi tady moc, přijdou mi strašně minimálně ty kamínky. De facto skoro žádný. Je tady skoro tady není nic prostě, oproti to německým autům. No to určitě, to je málo. Pojďte pozor, Martine, pojďte se podívat, je to moc hezký to auto. Jsou tady pak věci, hele, škrábanec. Asi by se to zatřít nějakou černou barvou, to bych neviděl takový problém. Testovali jsme i zadní sedačky. A na velkého člověka to není, takže si máte někoho v rodině, kdo má ke 2 metrům, jako třeba Libor, tak úplně dobře se do toho nenastupovalo. Pojďte se podívat. Máme tady nějaké poškození i na té kůži, já vám tady zkusím přiblížit. Ono to zblízka tak vidět není, ale je vidět, že tady někdo už drbal. Tady jsme to někde měli momentík, já už to taky takhle nevím, předtím jsem to přitom prohlížel. Když se to jako soustředíte, tak tady najdete nějaký takový tady. Tak tady najdete třeba vadu na kráse takhle, jo. Jestli tam někdo něco ves v tom. To já takhle nepoznám, jo. Pojďte se podívat na sedačku u řidiče. Sedačka u řidiče je taky malinko, jakoby v uvozovkách je ta. Asi by to vyřešil nějaký detailing, netuším, co to z toho umí dostat. Ale jako zásadně tady nic špatně není, jo. Z toho auta mám takový luxusní pocit. Je takový navoněný, je hezký to auto. A tady mám taky malinký škrábanec. Potom velký škrábanec máme vepředu, ty vám ještě ukážu. Má to málo místa vzadu a má to málo místa v kufru, jo. Je to takový nepraktický auto, ale takovýhle auto si koupí stejně člověk, který se veme plnou peněženku peněz, narvanou kartu a jede na dovolenou, a ne, že sebou tahá prostě limonády, aby ušetřil, jo. To tak je prostě, pojďte se podívat zezadu. Protože tady to jakoby evokuje to, že to je hrozně místa vzadu. Ale na 2metrového člověka to není, protože ty lidi tady tak jako pololežejí, jo. Nicméně v kabriu je méně místa od osmičky, jo. Tady máte takový ty nálepky toho, že to je z karbonu částečně ten rám, tady to máte napsaný, karbonovej kore. Tady vám ukážu tu houbnu, kde se nám úplně nelíbila, kde jako úplně nám jako neseděla, ale úplně jako nepatrně. Jo. Bavíme se o nepatrných věcích a bavíme se o vojetém autě, takže tak důležitý vzít v potaz. Jo. Nejvíc odřený je tady přední nárazník, já myslím, že oni mi co říkali o tom nárazníku. A ten je fakt jako skoro na lak, tady i promáčka takhle. Jo. Jinak kluci, opticky máme tam nějaký věci ještě. Všechny 4 kola jsou hezký. Jinak si to je hezký, jo. A s kufrem, kluci, pojďte mi říct ten kufr. Ten jsem zapomněl. Nejsme si jistý, jestli je lakovaný kufr, protože on je plastovej. A tady v tom místě je to poškozený, jestli to vidíte, jo. To je tady i do toho. Nevím, jestli se to mohlo stát nějakou manipulací, něco s něčím. Ono to jako neuvidíte, jo, normálně. To je vpravo, jako když se na to soustředíte, ale dáte detaily, jo. Fakt to nebude vidět, jo. Ale máme to tady. Kluci, nebo jako kdyby se to špatně odevřelo a tohle to by se to zmáčklo. Něco tam zůstalo. Kres jsme nenašli, tak snad to nebyl dětský prst, no. Takže jdeme na políšku s tím. Libore, kde je ten mikroškrábanec? Tady, takový plastový. Moment, kde je ta tuška? Tady. Tak, tady máme takový. Asi když to zvedneme, tak to bude víc vidět. Tady. Jo, je to vidět. Tady máme takový zmáčklinu. Někdo v pohodě. Tady ještě taky takový malej. Jdem se svést konečně. Konečně, dal nám klíčky. Libore, ono celý to nastupování do toho auta je takový jako trošku se zmáčknout, ale. Jsou tady klíčky, no. Libore. No, to se nedá úplně nastoupit, já jsem taky velký. Jsem asi vyrost teďkon. Tohle je věc, ten infosystém, že jsem přemýšlel si koupit i3, abych tam měl ten infosystém od nich, Libore. To se mi líbilo. Přesto už teda za mě v mých očích to trošku zestárlo, ale ono je těžký něco vyrobit, co nezestárne. To umí jenom Volvo. Volvo to furt má jako moderní, protože to nikdo ještě nepochopil do dneška. Já když referu Volvem, tak nevím, kde tam co kde je. Libro, teď jsem přijel, tady ty nerovnosti, to je úplně jak nový. Hala, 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 hala. Skvěle to vemem. To je pěkný.
No ale to jede hned, to jsou, to prostě tyhle auta strašně jedou, hned ze startu prostě. Jako čím víc to lupí, víc to jede prostě, já si nemůžu pomoct. Tam ta baterka. Co? Co je s baterkou, Libore? Je tam, ne? Co? Ukazuje jako procenta výkonu. Ale ukazuje to baterku. No, no. Je tady baterka, no. Takže to... Tady je nafta, tady je baterka. A co to má za gumy, Libore, za značkou? Jsou docela hluční. Má to pědelky. Brzy jsou stonky. Jsou docela cítit. Jsou cítit ty gumy docela. Nemám popsat, ale... Mně se poslední dobou ty bavoráci nějak dobře neřídí, protože jsem to chtěl koupit si hrozně v tom kabriu. Jo, Libore, tady je lehčí motor. Já jsem chtěl 850. A potom je víc zatížený to auto napředek a jede trošku jinak. To je rozdíl jako mezi A8, když má 3 litr a 4.2. Ta 4.2 taky jede jinak. Je takový až moc lehký to auto na jízdu. Je se z toho tak jako nějak odvalený jako. Mně mi to tak nepřijde. Taky obyčejný auto mi to přijde. Jako by to přijde, jako jsme kupovali to Gran Turismo, tu 330, jak jsme kupovali, no tu 335. Tak to bylo taková podobná jízda v tom autě. Necítím tady ale tu exkluzivitu na jízdu. Ten motor je moc lehký na to. Jo, jako na dlouhý nájezd to bude skvělý auto, to bude super prostě. Ale na krátký nevím, nevím. Jako, ne na krátký, jako na nájezd, jako chci s tím zaujmout. To ne, už taková paráda není asi. Já jsem dřív A3, A8 nechtěl s 3 litrem, protože mi přišla vratka na dálnici. Teď už jsem se na ní zvyk. Ale proti 4.2 bylo to auto jiný. 4.2, tenkrát, když jsem se svéz, protože měl můj kamarád tady tu A8, už jízdám třeba 5 let to auto, nebo 6 let, tak já jsem si říkal, ne, já jsem rád za svoji 4.2, mně se to líp řídí. A teď jsem s ním spokojený. Takže on si člověk zvykne, ale vlastně. Není tady ta sportovnost prostě. No. Není tady takový to, wow, koho předjedu, 3 auta před sebou, nebo to vzít na okruh, to nemám, s tímhle autem bych ani nechtěl na okruh. Je to, vlastně, jede to jako větší pětka prostě, nebo tak. 540. Přesto je to jako dobrý auto pro toho, kdo to chce. Ale já bych určitě volil 850, určitě. I když ten motor je problematičtější, nenajede jako ten diesel, to všechno já vím, stejně bych si koupil 850. A jdeme na to, přidáme, už by to mohlo být ořátý. Tako jede to, no, jede to jako diesel. Jede to jako diesel. Brzy si musí sednout trošku. Dobrý den, tak vám to projíždím. Auto jede výborně, zrychluje. Brzy si musí trošku sednout, jsou rozklepaný. Musím vám stejně říct, protože říkám upřímně vždycky, jak si to myslím z těch aut, 850 jede jinak. Je těžší a víc zatahuje. Tohle je takovej prostě dobrý kompromis na třeba dlouhý nájezd. Je někdo moc hezký, jsou tady minimálně nějaký jako známky používání na tom autě, za mě je to úplně v pohodě. Problém tady budete mít trošku s tím interiérem, jak je světlej, chce se to hlídat, co sem kdo bude chodit, v jakém oblečení a jestli má někdo pistol, aby vám to neodřel a takové věci prostě, ale jinak to auto je skvělý, no. Je skvělý to auto, no. Jako jede dobře. Přesto já bych si koupil 850, ale je dobrý to auto, je fakt v pořádku, ne, bojíme se tady o dýzlu prostě. Jede hezký zátah, má všecko, za nás je v pohodě. Podívejte se ještě na prověření karoserie. Prověření čísla karoserie, jestli tam nebyla nějaká škodná událost zádu. My nevím, jestli tam jenom nějak to zadní víko třeba nezmáčklo nebo něco, jenomže je opravdu těžký jako na použitém autě hledat stav nového auta, protože to prostě na každém autě bude něco. Jo? A za nás to není nic divného, není tady nic, že by to auto bylo nějak zvandalizovaný, odřený kola, obržděný brzdy. Prostě někdo s tím nejezdil bomby, někdo s tím měl normálně v pohodě, prostě s tím dojížděl do práce a chtěl mít takový pocit jako luxusního auta, si myslím. No. Není tady ani nic výrazně opotřebený, je tady opotřebená víc sedačka vepředu než zadu, vzadu tady nikdo moc nejezdil. To taky furt na mě nějak reaguje, tady tak hrajeme. No, to taky. Jinak za mě to auto je skvělý, je super, je v pořádku. Nám se líbí to auto, určitě. Šelujeme kousek rovně, tady se docela dobře s tím jede. Ale nemá, no, je taky jako uskákaný auto, Libore. Jako nemáte ze sportovnosti nic podobného. Ono taky to, co jsem chtěl já, se jmenuje M850. Tohle je jenom 840. Je v tom velký rozdíl teda. Připomíná to jako Arteon od Volkswagenu. Ne, nechci pomlouvat, ale je to jako nádech sportovnosti, přesto to sporták není, cítím to z toho. Tak ten nádech z toho designu tady jako je, ty
sportovnosti. To je... Ale nejedete jako sporták. A to stejný cítím u CCčka nebo Arteonu nebo tak. Co se jenom tváří jako sportovní auto, ale nejsou to sportovní auta. Že tady není moc místa, protože ležíme v tom autě, v tom se nesedí. Hele, Touran není tak velký, ale jak člověk sedí, tak má pocit, že tam má hrozně místa. Jak sedí jakoby, jako na židli, ale jak člověk leží, tak už potom toho místa tolik není. A jsem takový, jako když vyndávám prsa. Hele, nemáme nafouklý ty polštářky v tom, Libore. Ty, jo, už jsem se ufouk, ale stejně mám takový pocit. Jsem takový, jak pololežím furt, no. No, takový, ale rekuperuje to. No, to jsem si právě všim. Rekuperuje to. Vybrá, nelíbí se mi, jak to jede. To jede takový vlažný, co? Říct ještě věc, protože vás tady mám jako naše televizní diváky, nebo YouTubeoví diváky. Libor říká, že fakt se k vás snažím být upřímný, jo. Co říká Libor? Že nemám takový pocit jako pohodlý tady, že mi tady vadí tohle slo. Nemám tady pocit jako v pohodlném autě. Luxusím, luxus. Nemám pocit luxusu, je to tak? Je to tak. Přestože všechno tady je, vypadá to hezky, tady v tom sedím, nejsem z toho odvařený. To ne. Je to OK, je to hezký, je to pěkný, ale nesedím jako že nechci vystoupit z toho auta. Přitom zvenku mi to auto připadá tak hezký. Zvenku je hezký. Tak ono je hezký tady, ale na mě to není. Na mě ne. Mě vadí tohle taky. To je hrozně široký ten tunel. To prostě. Mě vadí. Tady to madlo. To je tak, že jsem důchodce, přišel jsem do auta, chci se svést. Já si pustím rádio. Ale kde? Jaký? Kde je tady rádio? Map není tady? Rádio. Mluvíte se maty. Dobře, poslední dobou je čím dál těžší. Vůbec jako pustit jenom rádio v autě. No, už tam ale je tady třeba integrovaný Spotify. To je za mě pecka, ale. To je ale za mě pecka. Protože já už jsem tím kolikrát přemýšlel, že nechci poslouchat písničky z mýho telefonu, že bych byl radši, kdybych ty písničky už měl integrovaný v tom, máme doma Google reprák a ten sám tomu řeknu, zahraj mi Spotify a on sám hraje. A je to pro mě pohodlnější, když mi někdo volá, se různě nestlumuje a takové věci. Už mi nebaví všechno pouštět z Bluetoothu. Tak dáme rádio nahoru. A hudba, Libore. To je prémiovka, no. To je hezky, ale. Ale hrozně hezky to hraje. On pokaždé, ale Harman nehraje dobře, já třeba mám v Gčku a nehraje no, nějak pecka. No, ptám se, co byste na to řekli. Co byste na to řekli? A tady budou i ty osmdesátky rádio a tak. Jo, oni řeší, že prohráli volby vlastně, no. Jestli není dvoumetrovaný, tak bych mu řekl, že to je OK. Ale osmdesátky, moje stanice. Ale muzika je super. Takže mimo toho, že jsme se ztratili, tak hezky tady hrajou ty dabkový rádia. To jsme jako nadšený, to fakt hraje hezky. Ta hudba je tady fakt kvalitní. Říkám, že jsme nějak dlouho neodbočovali. Není tady poznat rychlost, jedu 60 ve městě, což samozřejmě nechci. Přesto tady, Libore, cítím, že tady hodně věcí jako už zestárlo na tom autě. Libore. A tak zase se k tomu vrací. Že se odpouští od těch všech displejů a vrací se na klasické tlačítko. Kdo? Lidi? No lidi, že jako jsou radši za to. A co mě vadí, Libore? A to už dělali od E60, jak přidávali furt madla. Tenkrát v E60 jsem říkal, že bych si vyříz to madlo. Tak člověk má u sebe čím dál víc nohy, když nabourá, no. Aby neměl jako rozklebený. Ale jako na jízdu, to už není tak pohodlný auto. Když tady trošku sídám níž jako tu nohu, tak tady nemám pocit jakoby už toho obrovského luxusu. No. Já nemám ani kam, já bych musel zavřít toho vzadu. Ono by ještě víc natáhl. Ono Libore by to taky chtělo to auto mít jako na 2 dny třeba, ne na 10 minut prostě, aby člověk řekl, jestli to je dobrý no, nebo tak určitě. Každopádně je tady jako řemeslný zpracování a spoustu věcí, je to jako fakt hezké na tom autě, jo. Jako určitě to je trošku individuální to auto. Jest Libore, tady není otáčko měr. Není no, tam je to je v procentech. Často nám přepravu. Hele, teď dám 100%, ale neukáže mi to otáčky. Možná v menu bude nastavení, ale ukazuje mi to v procentech, jak jsem přidal. To je zajímavý, co se nikdy nevšim v autě. 100% no tady, proto jsem čuměl to, co je baterka a co ne. Protože tady vlastně nějak přidám, jestli 20%, 40%, ale ne jakoby otáčkama. Ale jako přesto se tomu autu nesměju, jo? Je tady spoustu věcí jako jich zajímavých,
a exkluzivních, jako to opravdu jo. A že je to možná až tak dobře zpracovaný, že to na mě nepůsobí tím luxusním dojmem, co jsem od toho vlastně čekal. A co mi tak zvenku přišel. To mám strašně rád na těchto autech. A jsou to tyhle ty kamery. 160. Už tam to sundává, hele. Už to zvednu. Standliftung, ale foukání na místě. Kluci hrozně jenom na bavorákách, má to jenom bavorák, jsou ty servisy, to je prostě, to je jako za mě, nebo možná to má i někdo jiný, ale bavorák to hlavně má, jo. A já se najdu jenom, jaký byly servisy a všechno mi to ukazuje. Servisní historie mám i tady vypsanou. Nicméně kluci, to nemá žádný servis to auto. První byl ve 22, 23 a vlastně to ještě na servis nenajelo, protože to jezdí 2 roky a nebo 30 000 km pravděpodobně. To ještě není, no. Já nevím, kolik to má kilometrů, takže to ještě vlastně má to jenom předávací protokol. Iber GB Service Durkefield, to znamená předávací protokol BMW 00448. Takže tady servis, tady vlastně žádnej není, je to bez servisu. Napíšeme do protokolu, kluci. No, protože to má 20 000 je to teprve. Tady nic není nějaký, ještě pojďme se podívat, co je tady. Hele, já se tady nevejdu do toho auta, jak tady ležím, tak vlastně, Libore, jak tady ležím, tak vlastně já tady jako nemám prostor ani na nohy. Já v A8, když ležím, tak taky se tam nevejdu do ní. Úplně super ten kluk říkal, že on by si nekoupil nikdy 8 pade, ale tak to říká, protože prodává 8,40, jo. Že ty auta, že i co on zná, protože oni berou hodně asi z bavoráku auta, že je hodně berou na svolávačky, že prostě jsou problémy s těma motorama. A nevím, jestli mi řekl o tom předním nárazníku, a jinak to auto je hezký, měl to kluci Helmut nějaký, Helmut, jsem se tady fotil ten techničák, a jeden majitel Helmut, a servis tam ještě nebyl, záruka je do 26 prostě, no. Záruka je do 26 prostě, no. A možná se stavíme, že ty vyzvedneš Q7, asi jdeš vyzvednout V300, aby jsme stačili. Chlap je připravený nám vypsat plnou moc zase na jinou osobu a necháme to tam venku někde. Nebo s tím pofrčíš domů a necháš mi venku Q7. Takže já vás tady všechny zdravím. Asi jste pochopili, že jsme ho přivezli, krasavce, 840. A my vlastně jsme s tím, já tady vedle mě sedí zákazník, který se bude předávat. A já jsem včera v tom autě seděl půl hodiny, já to dělám, já jsem dělal vždycky, šel jsem se sednout do auta a šel jsem jako nasávat to auto, jo. A mi se mě zajímavý rozhovor, já s mojí manželkou pravděpodobně začnu točit vlogy, protože ona je ten pesimista v těch autech a ona má poznámky, které jsou přínosné. Takže ona mi to auto lehce zdrbla, pak mi řekla tu historii, kdy ona nemá ráda bavoráky od té doby, co jsme jenom měli bavoráky, jako když jsme spolu začínali. Skončili jsme E39, 530 dieslem kdysi, skončili jsme asi v roce 2007 a od té doby říká, že jí prostě bavoráky tak nebavily. Ale že to po dlouhé době auto, který je hezký. Ono večer byl hezký osvícený, to já už jsem vám ho bohužel tady zapomněl natočit, ale řekla, mně se to auto strašně líbí. Ale furt je to bavorák, jsou tady věci, které mi vadí. A to třeba řekla místo. Místo, jako jak mám tady sedačky, jak mám prostě nohy. Tak ona říká, hele, zapomeň, že to auto je pro tebe. To je pro chlapa, co má vysportovanou postavu a vedle hubenou pani, jo. S tím měla taky hodně pravdy. Ale pak říkala, ale něco se mi v tomhle autě líbí. Takže máme otevřenou cestu k tomu, já tohle auto hrozně chtěl. Chtěl jsem ho v kabriu, už jsem tady stokrát omílal a říkám, vám to dál. A myslím, že mám otevřenou cestu na to cabrio. Dál, já to auto tady testuju a já vlastně tady znám každou zákrutu, každou rovinku, složení toho betonu a já až tady vždycky poznám, jestli to auto schová standardně nebo nadstandardně. Takže jsem z něj docela překvapený. A nejvíc překvapený jsem z toho, že to auto je vlastně naspeedovaný 3 litr v označením 840 diesel a auto má zátah jako bake a vždycky jsem ho cítil ve všech 540kách. A pokud si někdo chce koupit auto ve stylu, že bych s tím třeba chtěl jezdit do Německa, nebo že s tím chtěl najezdit velký kilometr, nebo nějaký jakoby člověk, co má hodně schůzek a takové věci, tak si myslím, že tohle je přesně auto, který to umí využít. Protože nejsem dnešní a vím, že 850, ten motor taková sláva nebude, co se týče výdrže, těch turb a všeho, že tam určitě bude potřeba dražší servis na takovém autě. To je vždycky na V8. Ale ta V6 vždycky má kouzlo, že se dá krásně udržovat. Pojďte se, já tady vlastně jdu lehce do kopce, já si ještě tady zpomalím
a zkusím vám přidat. Protože tohle je moje domácí půda a v domácí půdě se úplně jinak jakoby to auto rozpozná, než když jste někde vlastně na cestě. Jede před váma auto, musíte předjet, jednou je vedro, jednou zima. Prostě kolikrát se divím těm vlastnostem u nás, ale i v dobrým, i ve špatném. A zatím jsem z toho překvapený. Já si tady asi zastavím, za náma nic nejede, nejede nic ani vepředu moc, tamhle jede v dálce a zkusím si jenom takový ten zátah klasický. Jak je tam hodně kvaltů, hele, jak to rychle řadí. Ale to je kvaltů. Jede to pěkně, ale. To je skvělá ta auta. Jsou to bezrámový okna, malinko je slyším, to je ve všech bezrámových oknech. Teď jsme vezli někomu A5 s dvojitýma bezrámovými oknama a byly taky slyšet. Já se tady podívám, jestli je dvojitý bezrámový okno. Ne, ale je silný, ale není to dvojitý. Jinak ještě znám jednu výbavu, kde svítějí ty repráky. To jsem už taky viděl v jednom kabriu. Jenom tady mi to připadlo včera, že to nedělalo. Přestože je to Harman Kardon, tak jsem v jednom kabriu viděl, že svítily ty repráky. Bylo to jako na kolotočích, možná stará někde aktivovat, to nevím. Ale byla to takováhle fialová barva. Ale Harman Kardon tady máme, ten hrál taky dobře. Ten se taky líbil mý paní. Ale mám tady na můj pocit strašně úzko daný nohy. To je fakt asi jediná nevýhoda toho auta, co teď narychlo vidím. A já když jedu jako dlouhou cestu a s mojí postavou mám potom problém, abych nebyl unavený z té cesty, jestli mi rozumíte, protože třeba já tenhle problém nemám v A8, a A8 má opravdu jako široký sedačky, to samý má třeba stará Q7. Ale každý nemá postavu, jako já to musím taky jako zmínit. No. To je neuvěřitelně to auto. Jsem fakt překvapený. To neříkám tady do videa, vy víte dobře, že když auto nebaví, tak nebaví, já buď nic neřeknu, anebo řeknu prostě naopak, jo, ale líbí se mi to, já jsem k tomu trošku měl důvěru, že to je jenom 840. Ještě vám to auto natočím ze všech stran, ještě vám ho zkusím natočit z dronu, abyste viděli i v téhle barvě, protože tohle zrovna je jedna z barev, která by se mi na tom kabriu líbila. A zkusím vám ho natočit, abyste mi řekli, jak to auto vypadá, protože když se tady podíváte na ty záběry, tak prostě tohle auto za mě má ten handicap, že má malý ledvinky a pokud se neudělá nový model, tak to auto v době, kdy všichni budou mít velký ledvinky, může vypadat zastarale. A je to jedna z věcí, kde já se bojím to auto koupit za tolik peněz, protože já to vždycky nemám jako hlavní auto, ale mám to jako auto třeba ze 3, ze 4, jako třetí, čtvrtý auto a já s tím moc nenajedu. A já zase nechci, aby mi to auto po několika letech, třeba bojíme se o 6 letech, 7 letech, tak výrazně kleslo na ceně. A to já prostě teďko neumím odhadnout těma malinkýma ledvinkama. A může být přesně obrácně, může být situace, že všichni řeknou, tohle ještě byl bavorák, ten ještě byl hezký a chceme tohle, já nevím, fakt vám to neumím říct. No. Ale to neuvěřitelný, fakt se jako užívám ty zatáčky. Takže pojďte se podívat na nějaký záběry, co tady mám ze vzduchu, co mám tady zvenku, pojďte si to užít, mám to, dáme trošku hudby. A napište mi do komentáře, jestli vám to auto líbí, protože tohle určitě není všední auto, není to auto na každý den. Je to auto, ze kterým když někam přijedete, tak si to všichni sakra všimnou. A začíná pršet, takže se nejsem jistý tím dronem. Málo ještě mu nevadí, jestli bude hodně, hold vám ho nedám. Hold vám to natočím potom jenom kamerkou, tak jdeme na to. Je tady pár věcí, které musím zdůraznit. Díky tomu, že to auto má natáčecí zadní nápravu, se chová v zatáčkách, jako kdybyste jeli trojkovým bavorákem, maximálně čtyřkou. Máte pocit, že řídíte malý, lehký auto. To vy teď poznáte, až budete řídit, já se vás potom zeptám, jestli to půjde. A že máte pocit lehkého auta, malého auta. Já třeba v 500 tohle nemám, to řízení. V 500 cítím, že je to velký auto. V té 800 to tak necítím. Může to být jenom můj pocit, ale mám to tak. Další věc, je tady částečně karbonový body, to je prostě ten rám je částečně z karbonu, protože bavorák s tím má zkušenost z už od i3, kterou si dělá od roku 2013, nebo od kdy. A tím máte danou i pevnost, protože já tím, že mám vlastně karbonovou alfu, tak vždycky někdo říká, hele, karbon to
strašně jako vydrží to, jako když je z nic z toho ten rám prostě. A co to dělá, jestli si všimnete, já se ještě projedu jednu dlouhou trasu, tady se pak budeme přeskakovat, co je ta modrá Fabie, nebo co to je. A vůbec nevím, jestli je to možnost, ale u všech aut, co jsem řídil a měli karbon jakoby na rámu, tak ty auta méně vibrovaly, méně přenášely vibrace. Je to jako když nosíte, teď to může být úplně pro vás tady, pro mý diváky úplně blábol, který budete říkat, to je blázen ten Kubert, já mám popisu jenom své pocity, jaký mám. A třeba já mám rád Nike boty, když jsou na bublině, protože oni vám odpružejí tu cestu. Jo, že vám prostě tak to tělo jako nepřenáší vibrace, prostě nevibruje, jo. Ale já vždycky, když řídím auto s karbonovým body, to znamená, ať to byla i3, ať je to tohle auto, ať je to moje 40 Alfa, tak já mám pocit, jako kdyby to auto furt bylo nový, jako kdyby nepřenášelo vibrace. Já nevím, jak to mám popsat přesně, ale mám pocit, že je to auto strašně pevný. A mám to přesně, mám ten pocit z tohohle auta. Protože já opravdu tady tu cestu, já mám projetou 1000krát. Já přesně vím, v jaký zatáčce, jak auto se nahne, jak zavibruje, eventuálně co kde udělá. A tady mám hrozně pocit takového jednolitého auta. Jestli jsem to popsal nějak jako srozumitelně. Tam taky hezký cesty, teď se ještě otočíme. A já jsem si přesně tohle říkal i na té Alfě a i na té i3, co jsem vez, protože tou i3 jsem měl cestou, která byla úplně rozbitá tady. Ono to má takový malý kočárový kola vlastně a to auto vlastně jako nezavibrovalo ničím. Nevím, jestli to je souvislost, jestli to, jak se prostě přidělávají potom díly na ten karbon, protože třeba to máte prostě karbonový ten rám a na to se prostě přidělávají další blatníky a tyhle věci, tak prostě možná se to líp chová, než to v železu, že se nepřenášejí ty vibrace do toho rámu. Přijde mi to. Může to být druhotný efekt tohohle všeho, kdy oni to dělají kvůli váze a kvůli těmhle věcem, ale opravdu mám tuhle zkušenost s tím. Fakt jsem zdravý, jak se vám to bude řídit. Čím jste jezdil teďka? Mustangem? Mustangem. Tak to poznáte, jak tohle je přesný, to je chirurgický určitě, auto. Určitě. To je jako když je to chirurg prostě. Teď nedávno jsem řídil novou trojku a proti tomu Mustangu je to fakt znát. Cítíte teď, pardon, skočil řeči, cítíte, že to vlastně nikam nedrnčí? Ano, ano, je to velmi příjemné, podvozek komfortní. Přitom to auto je má na je to 20 000 km, není to nový auto. Hmm. Že prostě poznám to na rozbitý cestě, jako kdyby to utlumilo vibrace. Já nevím, jestli to je možný, jestli už to někdo všimnul, nebo jestli to i třeba výhoda, o kterých se zmiňují ty automobilky, ale cítím jako kdyby tam nebyl přenos těch věcí, prostě co různě drnče. Jo, kolikrát, hele, já mám třeba tohle, mám problém u A8, přestože to auto je z hliníku, tak prostě i kdybych každý měsíc změnil přední nápravu, tak stejně do toho auta cítím takový přenosy prostě, jo? Ale v karbonovém autě to ne, jakoby v karbonovém rámu já to necítím. Asi je to možná vývoj té technologie, těžký. Ne, je to možný. Proto vlastně Bavorák si udělal obrovský krok dopředu, tou i3, která jednou bude strašně ošklivá, jednou to bude strašně neprodejný auto, ale doteďka je to jako hrozně zajímavý a zvláštní auto. A já na něm miluju ten infosystém, který je vlastně stejný s tímhle a kde je hodně věcí a dobře a rychle pracuje prostě. Takže já vám tady aspoň trošku zprostředkuju ty záběry zvenku. Samozřejmě jsme tady v silnici v provozu, takže to bude jenom takový krátký. Jenom vám připomenu tu krásu toho auta, protože když jsme ji kupovali, tak jsme vlastně neměli takový prostor na ten náhled na tom autě, protože mezi tím se motali všude auta, jo. Tak. Tohle za mě vždycky byla moje nejoblíbenější barevná kombinace. Vždycky to dělal individuál, to vlastně je individuál, ale vždycky byla tam ta barevná kombinace. Tady vlastně je to vidět, že to je to carbon core. Mělo tady prostě částečně něco být z karbonu. Já myslím, že on je přelakovaný, dalo by se to asi změřit měřičkou, ale o tom se dá najít na internetu asi dost informací. Já tady nejsem ten, co představuje auta, ale jsem ten, kdo vám řekne, jestli se mu v tom dobře nebo špatně jede. Ale každopádně je to jedno z aut, který by se mi líbily v garáži. A co se nám líbilo? A co třeba řekla moje paní? Já ji potřebuji začít dostat do videí, protože ona má takový dobrý názor, tím, jak viděla spoustu aut a žádný ji nenatchne, tak ona je dobrý kritik. A ona říká, kufr, ten je dobrý. To řekla hned, řekla, kufr, ten je dobrý, ale fakt je jako relativně velký. Dneska je problém všech aut, jak oni dávají baterky, tak je zmenšují ty kufry. A v tom kabriu o tom se ani nechci bavit, protože německý kabry a ty nemají žádný kufry. A to zrovna ten Mustang, co vy jste měl, ten má třeba skvělý kufr i v té verzi.
Já jsem, a vy jste měl cabrio nebo ne? Ne, ne, normálně. Ale on má úplně stejný cabrio, má stejnou, stejný kufr jako kupé. Tak tam možná i kočárek člověk narve. Jsem ti strašně zdravý. Ten máš první pocit jakoby na to řízení, že to už nikdy nepřekonáte, ten pocit. To první je vždycky nejlepší, jo? Ne, to je nejvíc, co řeknu o tom autě. Ještě se zříct s tou pravou stranou. Mají pěkný zvuk, ale to, oni to dohání reprákama, že? To si asi musíme dát potom sport. A tam určitě pak reprák bude, no. Pořád jí to máme, tak to přepnout můžeme. Teď je tam ten zvuk. To je právě. Ty jsou návykové věci. Takže jako já jsem prošel prvním kolem ve schvalování tohohle auta. To je dost důležitý prostě, jo. Protože já jsem čekal, že se setmí. Teď fakt, že to nekouká teď moje paní. A já jsem až večer ukázal to auto. A zvenk, a večer bylo hezký, jak ze zádu, zevnitř. Protože to je taky důležitá věc, jak večer vypadá to auto. To určitě, no. Dneska je to důležitý, dřív jako auta nesvítili, dřív tam svítil, dřív měl někdo radost, když tomu svítil panel prostřední, nebo panel, palubka prostě. Nebylo to pocit. Ale cítíte, že to nějak nevibruje to auto? Jo, je to je o čem se bavil. Jako když je úplně nový z fabriky. A zatáčení by taky mělo být na metru, díky té zadní nápravě. Jo, je to příjemný. Já tady jdu ještě s takovým odstupem, nejsem na to zvyklý. Jak vám to přijde proti trojce? Přijde vám to, že řídíte dvakrát větší auto? Ne, vůbec ne. To je to, co říkám. To maskuje tu velikost toho auta. Nemám pocit, že bych fakt seděl v nějakém hodně dlouhém autě. I dokonce jakoby ten odhad třeba té pravé strany je daleko lepší, než třeba v tom Mustangu. V tom Mustangu... Mustang je Mustang, to je neskrotný kůň a taky auto, který miluju. Jako. Jo. Má zase svoje charisma, no, díky tomu. Ne, to auto je skvělý. A je přesně to, co má být, muscle car, pro mladí, co se v tom zabijou, no. Takže to pro ty by to zrovna nemělo být. Ale a teď ucítíte, jak nic necítíte, jo. Přitom to má jako nízkoprofilový to gumy. To jsme na sportu ještě, to má no, tvrdý hele, podvozek. A teďkon, hele. Cítíte, že nic necítíte? To je fakt bomba tady. Já nevím, jak to oni dokážou udělat. Ale tohle auto prostě s moderníma technologiemi. Jak i sedí na tom zvlní, na té zvlněné silnici? Ano, je fakt znát, že je to přilepené fakt silnici. Já myslím, že to auto příští rok budu mít taky. A tohle auto je skvělý, já kdybych byl mladý a chtěl jsem auto na objíždění třeba klientů, tak je to skvělý. Je to auto, který má rozumnou spotřebu, hezky vypadá a je zaplatitelný servis i na tom autě. Jo. A dokonce i výkon má na to, že to je nafta, tak to prostě... To je jak blázen, to jdou všechny. Jak je tam 40 označení, tak to vždycky jede. Já vás tady prostě vymetu všema těma zatáčkama. Tak jo. Si to zkusíte, jak se to prostě chová. To je co? Mě to láká s tím věc. Jo. Ale tady to řešíme, jsme zákazníkem, že jsou oni hodně úzký všechny ty silnice tady. Že říká, že u nich na Moravě tak úzký silnice nemají. A takový kopcovitý, co? Já mám fakt takový kopce, tady jenom škoda, že tady není tak vidět. Nechce se unášet. Já mám zrcadlo, nic nejede, můžeme. Tady vidět ty zatáčky, úplně v pohodě, nic tam není. Já jsem chtěl, abyste si procítil tu zatáčku. Nedávejte úplně plný, úplně takovou jako plynulou jízdu, jako bez přidání, spíš jako neubrat těch zatáček. Nebojte, pojedem, já budu ukazovat. A teď se držte prostě ve svý stopě, bude to v pohodě. Vám tam nedá, vy nejste zvyklý na ty silnice. No. Přitom vždycky tam, kde je špatně vidět, oni jako rozšíří většinou tu silnici. Proti tý normálně je tato silnice jako širší ta cesta. Takže zkusit plynulejší moc nebrzdit. Tady my prostě večer v 7 si jezdíme projet z auta prostě. No. Protože nejsou kolaři večer v 7. Jo. Tady je problém kolař. Auto na té každý ví, jak se musí jet prostě. Tady nebyla nikdy bouračka, jsem nikdy neviděl. Tady. Ale kolos může být problém. Protože to už se pak musí vyjít tři lidi na to silnici. Doleva takhle. No. A ty si klidně přidejte, to fakt je taková plynulá cesta. Já myslím, že máme dobrý ty cesty tady. Že opravdu... No, ne, jako je to fakt super, já jenom jsem ten, že nevěřím. Jako... To je jasný. A radši pojedu opatrně nic, než potom řešit nějaký problém. Ale kdybych tady jezdil týden, tak jako věřím tomu, že budu jezdit velmi ostře. Ty zatáčky. Takže já se tady s váma loučím v celém tom stupu. Napište mi, jak se vám líbí 840, protože fakt to není běžný auto. To není možný. A je to furt jenom 3 litr, ty. Je neuvěřitelně to auto.
To je neuvěřitelné. Ty řešíme zákazníkem, jestli chtěl kupovat 43 AMG. A co to bylo za auto? Mercedes GT 43 AMG. Jo, GT, to se tváří jako sporták a je v tom 43. To byste nebyl spokojený. To je stejný jako to. Karoserie je to velmi podobný. Jo? Je to prostě kupéčko pro 4 lidi. Já vydal šanci tomu bovoráku, uvidíte, jak se vám to bude líbit. Takže děkuju vám za sledování. Děkuju za vás, že to můžete se mnou udělat ty testy. Vidíme se v dalším dílu. Tak se mějte, ahoj. Jsme přijeli na místo a já vám tady chci ukázat ještě elektronický klíč. A já chcípnu to auto možná. Jsou tady samozřejmě věci jako... On se sám přepnul do češtiny, vidíte to? Vidíte, že byl německy před chvilkou? Takže jsou tady věci, které se dají používat na tom klíči. Je pravda jedna, nikdo tenhle klíč nepoužívá. Nikdy jsme ho neviděli v žádném autě odřenej. Prostě podle mě je to tím, že nevydrží dlouho nabitej, dobí se klasicky buď bezdrátově, je tady na to místo, měl byste tady rozsvítit modře potom. Vydržte, dejte mi brzdu, tak nastartujem. Možná musím je mít nastartováno. Za první to na něj svítí, že je na tom místě, ale když se začne nabíjet, tak by to mělo svítit modře. Jo? Je tady na to místo namalovaný. Jak je tady tma, jak je venku světlo, já to vidím, tak já to vidím. Paradoxně tak nevidím. No. Ale zkoušel jsem to a šlo mi to. A když si dáte telefon, zkuste dát telefon teď svůj. Ano, nabíjí. Ten už se nabíjí, ale nesvítí to modře. Tak možná jenom večer, tak tam zkusíme na tenhle ještě. A nebo je to možná v nastavení zase. No. Ale prostě tady je místo na ten klíč, tady by se mělo dobíjet. Tak jak to znám já, jo. A teď se pojďte podívat, co ten klíč umí. To je jako ještě za mě neuvěřitelná věc. Samozřejmě já to takhle chcípnu ještě. Zamknout, odemknout auto, to je jasný. Nezávislá ventilace, to už jsem ukazovala tady, pojďte se podívat. Já nevím, čím on se jenom... Ještě odemknu. Při odemčení posuňte nahoru a teď hele, servis, kdy se dělá motorový volej, brzdová kapalina, tady jsou prostě jako všechny možné věci na tom daný, jo. Se tady z toho vrátím, tak, vy si třeba můžete dát tady na místě, dojezd máme 58, měli jsme 140, ale párkrát jsme přidali, dojezd a dojezd je taky dobrý, jako sedíte v baru a podíváte se, kam ještě dojedete autem, jako dopředu, jestli si naplánujete třeba místo na tankování, hele, tohle je skvělý, nastavit čas, sice to není klimatizace jako na hybridech, ale když to zmáčknete, dáme start, tak vám to začne na místě foukat dovnitř. Takže třeba, když někde stojíte dlouho, je venku vedro, tak se můžete takhle jakoby nachladit vevnitř. Je to totální blbost, kterou nepotřebujete, ale mně se to strašně líbí prostě, jo? Takže to ovládáme tím. Vidíte, jak běží? A to je bez klimatizace, bez chlazení, to je jenom ale větra. Jenom to větra. Tady ty auta, protože to musí být veliká baterka, aby naběh celý ten systém klimatizace a tam musíme dělat nějaký nezávisle. U mě je to jenom hybridy víceméně zatím. A tohle hybrid není. Vypneme stopku, hele, už se to deaktivuje. A vlastně v tom klíčku je spousta věcí. Já s tím klíčkem nemám ještě tak velkou zkušenost, protože pokaždý byly i vybitý ty klíčky, předával jsem to tady lidem. A vlastně vám jsem to včera nabil, nebo předevčírem jsem to nabil dopředu. Ale to je prostě pár takových věcí příjemných, jo. Můžete nějaký svícení si tady dát, určitě tam půjde u nějaký věci nastavit. Tady vám ukazuje, jak je nabitá baterka a jak je odemčeno nebo zamčeno auto. Samozřejmě nevím, kolik vám nabije, nemám osobní zkušenost, jak dlouho vám vydrží ta baterka nabitá, jo. Ale nevydrží to tolik jako klasický klíček. Takže lidi to přestanou nosit, zkuste si to takhle do ruky. Že taky jako příjemný, je to takový příjemný v ruce prostě. Určitě. Perfektně. Je takový jako prostě atypický klíček. Je to zase věc, kterou já fandím, že udělali jinou než ostatní automobilky. Jo. Takže je to taková kravina nakonec, co jsem chtěl ukázat, co dneska ty bovaráky mají, ty lepší modely. A je to vlastně takovýhle info klíček prostě. No. Libore. Není to tyhle vyplavený ty auta? Prostě najednou drobnost, 330 euro k tomu. Proč ale? Kdyby neměl tu záruku, tak já vůbec si s tím nebudu bavit.